Jsme na Opické hvězdárně a ptáme se, co je nového. Tak jsme rádi, že jsme konečně mohli otevřít hvězdárnu, protože jsme byli 3 měsíce zavření, postupně jsme hvězdárnu otevírali, tak jak se uvolňovaly všechny ty opatření a teď jsme vlastně definitivně otevření pro veřejnost, aby se mohli přijít podívat na hvězdárnu, na hvězdy, na slunce, na planety, na všechno prostě, co je na obloze. V minulém roce jsme oslavili 60 let hvězdárny, protože byla založena v prosinci 59. roku, ale protože v prosinci bývá u nás zatažíno ošklivé počasí, tak jsme se rozhodli, že vlastně to výročí oslavíme letos. Takže vlastně z loňského roku přecházíme plynule do roku letošního a někdy k podzimku bychom udělali takovou větší oslavu toho 60. vlastně 61. téměř výročí otevření naší hvězdárny. Co plánujete nyní přes prázdniny? Tak prázdniny jsou u nás vždycky takovou dobou poměrně velké návštěvnosti, protože cyklisti se zajíždějí se podívat a podobně, takže máme otevřeno prakticky pořád. Sice budeme mít 2 tábory, takže v některých týdnech bude ta návštěvnost trošičku omezená, ale ne tím, že by si návštěvníci nemohli podívat, ale tím, že tady bude prostě několik stanů a bude tady pobíhat omladina, která se bude zabývat prostě svými pozorováními. Ale jinak pro vlastně občany Úpice a okolí plánujeme opět letní kino, to bude v srpnu. Na konci srpna nebo na začátku září chystáme zase takové tradiční hudebně astronomické odpoledne, takže pozveme nějakého hudebníka a budeme pozorovat oblohu. A pak už teda nás bude čekat ta oslava těch 60 let hvězdárny. Převážně pozorujete slunce. Je něco nového? Tak sluníčko nás stále trápí, protože se na něm neděje téměř nic. Sice občas se objeví nějaká skupinka skvrn nebo skvrnka z nového cyklu toho slunečního a zase zanikne. Takže vlastně sluníčko, které v současné době v minimu, v takovém dlouhém minimu a hlubokém, tak zatím pořádně nenastartovalo. Takže návštěvník, když k nám přijde, tak se podívá si třeba na protuberance, to jsou takové ty oblaky plynu nad slunkem, takže ty může vidět, ale třeba sluneční skvrny většinou na slunci nevidíme. A obloha nabízí nám nyní v této době něco mimořádného? Tak obloha se naopak pochlapila, jak se říká, protože na obloze, na ranní obloze je vidět, nejlépe teda na ranní, jinak je vidět celou noc, ale vidět kometa, jasná kometa zase po dlouhé době, takže když si přistane někdo kolem 3 hodiny ráno a bude se koukat na severní obzor, tak uvidí jasnou kometu s ohonem a je to krásný zážitek. Já osobně se obávám velké černé díry, o které se hrozně hovoří v poslední době. Tak já myslím, že není potřeba obav, protože černá díra je prakticky v každé galaxii. V té naší je taky minimálně 1, protože někdy se může stát, že v té galaxii můžou být těch černých děr víc, které kolem se třeba i obíhají. Ale v každé galaxii je černá díra, která vlastně pohlcuje tu hmotu, která je kolem ní. To znamená, ale to není tak, že by prostě se do ní valili, já nevím, tisíce hvězd, ona třeba za několik roků roztrhá jednu hvězdu, jako jo, a to ji živí a ty černé díry jsou prostě typickým jevem toho našeho vesmíru. Kromě těchto akcí je možno spatřit něco ještě zde na hvězdárně? Určitě máme tady spoustu dalekohledu, kterými se můžeme podívat na oblohu, můžeme vidět planety jasné, zmíněnou kometu a říkáme 3 ráno, ale samozřejmě letní obloha naskýtá pohled na Mléčnou dráhu, takže prostě je to hodně co na vidění, samozřejmě na tom slunci taky spousta věcí třeba už nastartuje, takže třeba už letos uvidíme nějaké sluneční skvrny. A pokud je zatažíno, tak je možno se u nás podívat na spoustu různých modelů sluneční soustavy, model sluneční pece, prostě všechno možné modely dalekohledu, takže návštěvník si u nás užije za jasného počasí i za zatažené oblohy. Zveme tedy všechny občany a případně i návštěvníky odinut, aby se přišli na naší Úpickou hvězdárnu podívat. Pro Televizi ES Jaroslav Jebousek.